kouzelná. Ahoj, holky. Ahoj, kluci. Dnes je prý poslední den v roce. Co děláš, prdele? No jo, ale na co si budeme srát, nebo s čím? Já mám nápad. No já tomu zase tak úplně nevěřím. A teď si tu hru zahrajeme, aby byla legrace. Takže kdo má babu, ty máš babu. Michale, počkej, my na tu babu spolu hrát nemůžeme. Tohle, co to meleš, ty vole? Stejně tak, jako já nemůžu být menší, ty nemůžeš být větší. No tak to jsme v prdeli. A tady je to pro mě nejpohodlnější. To jenom proto, že jsou tu polštářky. Vždycky ale sedíš na kostce, která stojí uprostřed. A co má jako bejt? Já padám, ale na polštářek ať se nebouchnu. Já jsem, Františku, dostal nápad, jak si teďko budeme hrát. No, jak si budeme si hrát? Budeme si hrát na pohádku Dlouhý, široký, bystrozraký. A já budu ten široký,